Rudou a Markem začíná. Ještě máme tam další videa, dneska si uděláme hermelínovou pomazánku a budeme na to potřebovat hermelín, mletou papriku, sůl, pepř, máslo, normální pomazánkový máslo, kečup, hořtici a cibuli. Upravili jsme si tady cibuli, dali jsme si tady koření, upravili jsme si bažitku a teď si tady dáme ten hermelín, nakrájíme. Dáme tam nějaké misky máslo, tak. Dáme tam takhle normální pomazánkový s paprikou. Tak. A teď tam dáme trochu kečupu. Dáme kečup. Hořtici. Tak. To rozmícháme. Snadáme to kořenní papriku, sůl a pepř. Tak. A zamícháme to. Aby se nám hlavně rozmíchalo to máslo. Teď tam dáme cibuli. Tak. A teď dáme nakrájené červené. Teď takhle všechno zapracujeme do sebe. Máme zapracovaný rovnoměrně, tak tam ještě přisypeme tu pažitku a zamícháme ji do toho. Ideálně je to buď stopinkové nebo sotočený chleba.